Národní obrození a buditelé, část devátá. Mezi plejádou známých obrozenických osobností buditelů jsou i lidé, kteří se významnou měrou na českém národním obrození podíleli, ale v průběhu staletí se jaksi vytratili ze všeobecného povědomí a dnes prakticky o nich nikdo neví. Samozřejmě s výjimkou lidí zajímajících se o naší historii podrobně nebo dokonce profesně. A na některé z těchto pozamět, pozapomenutých mých lidí bych se ve svém cyklu věnovaném našemu českému obrození a buditelům rád podíval a seznámil vás s jejich dílem, prací i životem. Nejprve se podívám na Josefa Václava Friče. Narodil se 5. září 1829 v Praze a zemřel 14. října 1890 též v Praze na Vinohradech ve věku 61 let. Byl českým spisovatelem, novinářem a politikem. Byl představitelem českého romantismu a velmi často psal a publikoval pod pseudonymem buď M. Brocký nebo A. Hron, ale on těch pseudonymů měl mnohem a mnohem víc. Vlastenectví měl v krvi. Byl v jeho duchu vychovávan od dětství, neboť jeho otcem byl též známý vlastenec a advokát František Josef Frič. Josef Václav se již během studia na akademickém gymnáziu rozhodl, že bude básníkem. V revolučním roce 1848 byl mluvčím radikálního studentského spolku Slávie a spolu s Johanem Ritigem vedl studenty na barikády. Inicioval též s ostatními studenty, uctění i památku pomražených a padlých v Bělohorské bitvě. Původně se měl tento akt konat u Světlušky, což bylo památeční starodávné místo mezi potoky v terénu královské obory Hvězda, ale Fritz se dozvěděl, že se tam na ně chystá policie. A tak se, studenty, tak se se přesunuli na blízký toleranční hřbitov v Ruziní. Tam, k velké nelibosti policie, a nešlo akci zabránit, a jedním z hlavních studentských řečníků byl právě Josef Frič. Když bylo potlačeno pražské povstání v Indišgrécem, hrozilo Fričovi velké nebezpečí, byl na něj vydán zatýkač. A proto Frič ujel tajně na Slovensko, kde se stejně podílel na organizaci protimaďarského povstání. Když represe z pražského povstání ustaly, vrátil se Frič v roce 1849 do Prahy, kde s přáteli i hned založil spolek Českomoravské bratrstvo. Tento spolek se však podílel na přípravě májového spiknutí v Praze roku 1849 a Fridž tentokrát už politici, policií neunikl. Byl zatčen a roku 1851 odsouzen za velezradu k 18 letům vězení. Trest si odpikával až v komárně. Ale po třech letech byl omilostněn ale poté se musel vyrovnat s tím, že žil neustále pod policejním dohledem. Josef Václav si ale ani teď nedal pokoj. A psal, přednášel proti rakouské monarchii, takže byl v roce 1858 opět začněn, zatčen, uvězněn a o rok později, tedy v roce 1859, propuštěn, ale pod podmínkou, že bude muset emigrovat. Frisch musel poslechnout a odjel nejprve do Londýna, odkud se ještě téhož roku 1849 přestěhoval do Paříže a odtud do Berlína, ale ze všech míst vedl svůj boj proti Rakousku. Stále mu však platila podmínka, že se nesmí vrátit domů. A tak žil postupně v Budapešti, Záhřebu, nějaký čas strávil v Petrohradě a také v Římě. Postupem let zjistil, že jeho boj nemá pražádné vyhlídky na úspěch. A tak provokací proti Rakousku zanechal. V roce 1879 se Tepevele vrátil do Čech. Začal pracovat v umělecké besedě, což byl umělecký spolek združující od svého vzniku roku 1863 mnohé české umělce, ale i mecenáše, a to ve třech oborech literárním, výtvarném a hudebním. Josef Václav Hryt se z politického života úplně stáhl a věnoval se pouze literatuře, novinářské a redakční činnosti. Mimo jiné se také podílel na vydávání Almana Chumáj. To byl literární sborník sestavený básníky Janem Nerudou a Vítězlavem Hálkem. První vydání vyšlo 1. května 1858 ve vydavatelství Dominikus v Praze. A teď se podívejme na jeho soukromý život. V roce 1857 se Josef Václav Frič oženil s Anou Kavalírovou. Byla to též velmi zajímavá osobnost a tak se na ní podívám také. A pak se zase vrátím k Fričovi. Anna Fričová, rozená Kavalírová, se narodila 18. dubna 1825 v Těchobuzi, což bylo na Vysočině. A zemřela 15. března 1893 v Královských Vinohradech ve věku 67 let. Byla nejstarší dcerou pozdějšího zakladatele Sklářské huti v Sázavě, Františka Kavalíra. Dnes, protože trvá tento podnik dodnes, je tento podnik znám pod názvem Kavalier. Ana studovala postupně v Ostředku, kde měl otec pronajatou sklářskou huť, později školu na Malé straně v Praze. V roku 1846 se do Prahy odstěhovala na trvalo, a starala se o výchovu svých mladších sourozenců. V roce 1849 byl její bratr František Kavalír zatčen a Anna se o něho, ale i ostatní vězně v Hradčanské věznici starala. Později však byl převezen do věznice v Komárnu, kam za ním Anna jezdívala. A právě tam se seznámila s bratrovým spoluvězněm Josefem Vásovem Fričem, za něhož se ve zmiňovaném roce 1857 provdala. Anna Kavalírová Fričová byla českou básnířkou a spisovatelkou a jako literární pseudonym používala jméno Anna Sázavská. Manžela, tedy Friče, doprovázela i v jeho exilu, žila s ním i v Paříži, ale roku 1867 to již nevydržela a vrátila se i s dětmi do Prahy, kde žila a psala až do své smrti byla pohřbena na Vyšehradském hřbitově. S Fričem měla tři děti, které se všechny narodily v Paříži, dva syry a dceru. A tak se nyní opět vrátím k Josefu Vásovu Fričovi. To byla jen takový krátký exkurs. Hovořil jsem teď o jeho ženě, ale Anna v Kavalírová byla jeho druhou ženou. On se totiž poprvé oženil v roce 1856 s Anou Ulmanovou, jenomže tam <laughs> Tam mu po roce zemřela. Také jsem říkal, že mana manželka Anna ujela z Paříže dříve. Fridž po svém návratu do Prahy, do Prahy se k ní nastěhoval a společně se pak několikrát stěhovali. V roce 1890 zemřel a je pochován se svou manželkou a potomky v rodinné hrobce na Vyšehradském hřbitově. Poslechněte si nyní, co o jeho pohřbu napsal legendární ředitel divadla a režisér Jaroslav Kvapil, tedy divadla Národního divadla. Napsal, a na podzim roku 1890 doprovázeli jsme rakev 61-letého a do sama konce horoucího 48 na Vyšehrad. Nese jsem tenkrát za jeho rakví standardu umělecké besedy a víc než ta těžká žerť mých rukou Tížilo mne srdce pro tohoto dobrého, krásného člověka. Nezapomněli jsme na toho bouřliváka z pražských barikád přes příliš brzy. A právě v duchu těchto slov Jaroslova Kvapila jsem si nyní vzpomněl alespoň v tomto cyklu právě na člověka, který fakticky založil významný rod, jeho členové se stali velmi významnými osobnostmi v naší zemi. Nebudu je ale tady jmenovat, protože s obrozením to už zase nemá tak moc společného. A nyní se podívám na jméno, které v tomto cyklu již padlo. Jedná se o jméno Václav Vladivé, Vladivoj Tomek. Hovořil jsem o něm v souvislosti s Františkem Palackým, otcem národa. Václav Vladivoj Tomek se narodil 31. května 1818 v Hradci Králové a zemřel 12. června 1905 v požehnaném věku 87 let v Praze. <kly> Byl českým historikem, archivářem, konzervativním politikem a pedagogem. Jeho největší díla jsou za prvé dvanáctisvazkový dějepis města Prahy a pětisvazkový spis s názvem Základy starého místopisu pražského. Tomek se narodil do chudých poměrů. Jeho otec byl obuvnický mistr. Řeknu to lidově, byl to obyčejný švec. Již od obecné školy přes gymnázium projevoval Tomek obrovské studijní nadání a prakticky byl vždy třídním premiantem. Není proto divu, že otec dělal všechno možné, aby syn mohl vystudovat a tak nastoupil v roce 1833 na Karlo Ferdinandovu univerzitu v Praze. Dva roky studoval filozofii, pak práva. Jako student působil co by soukromý učitel v rodině Pavla Josefa Šafaříka, který jej ovšem podporoval finančně. V roce 1839 skončil úspěšně studium práv a stal se soukromým badatelem, což by ho neuživilo. A tak se stal soukromým učitelem dětí Františka Palackého, který Tomka podporoval i profesně. A byl to právě Palacký, kdo doporučil pražskému magistrátu Tomka, když hledal někoho s právním vzděláním, kdo by sepsal podrobné dějiny města. Palackého si velice vážili a tak jeho doporučení magistrát akceptoval a nutno říci, že v žádném případě neprohloupil. Václav Vladivoj Tomek ve svém dosud nepřekonaném dějepisu města Prahy, ale i ve svých dalších dílech, vylíčil prakticky dějiny celé země. Na rozdíl od Palackého, prosazoval pozitivismus, ideovou prostotu a důraz na faktografii, aniž by se ovšem zajímal o sociologický rozměr dějin na rozdíl od Palackého. Proto se později, a my to již víme, oba historikové, tedy Palacký i Tomek, názorově rozešli, ale pak se zase dali dohromady, takže to nebylo definitivní. Nakonec, konec, jak hodnotit díla jich obou? Zatímco otec vlasti František Palacký je všeobecně známý a uznávaný, kdo z běžných obyvatel naší země zná Václava Vladivoje Tomka? Odpověď je zcela jasná, se domnívám. <těk> Tomek od roku 1848 působil jako pedagog na v Karlo Ferdinandově univerzitě. Po rozdělení na českou a německou část, což se stalo roku 1882, se stal prvním rektorem její české části. V 80. letech se i Václav Vladivoj Toje Tomek zapojil do sporu o rukopisy. Zpočátku pochyboval a nebyl proti tomu, aby se rukopisy podrobili novému vědeckému zkoumání, tak, aby se prokázala buď jejich pravost nebo falešnost a padělání. Když se později z rukopisů stala ohromná veřejná debata různých kapacit, přiklonil se zřejmě vla, v rámci vlastenectví na stranu těch, kdo tvrdili, že jsou pravé. A nyní se podívám na jeho rodinný život. Dne 28. června 1847 se v kostele v Polici Nadmetují oženil s Ludmilou Dáňovou. Ta žila v letech 1822 až 1868 a byla dcerou ředitele politického benedik... z Police Benedického panství Josefa Dáňi. V jehož rodině již od roku 1835 působil Tomek jako soukromý rodit učitel. A právě zásluhou této funkce se s Ludmilou seznámil. Manželství však zůstalo bezdětné. Do police nadmetují, do rodiny své ženy dojížděl Tomek i po její smrti. V roce 1923 byla na zdejším domě, kde rodina žila, umístěna pamětní deska připomínající pobyt Václava Vladivoje Tomka v tomto městě. V Praze bydleli v různých pronajatých bytech a v různých částech Prahy, aby se nakonec usídlili do domu číslo 552 lomeno 2 na Karlově náměstí, kde Tomek žil i jako vdovec až do roku 1890. Závěr svého života však strávil v levnějším pronájmu v moderním neorezen, re, neorenezančním domě číslo popisné 154 2 ve spálené ulici tu dobu se velmi přátelsky stýkal s Aloisem Jiráskem. Neobyčejně blízké osobní vztahy si Tomek během života vytvořil hned k několika členům lančkovského rodu Benony. A to byli šlechtici. A byli to právě oni, kdo se ujal po jeho smrti vyřízení pozůstalosti. Václav Ledivoj Tomek byl se všemi podstami pohřben do hrobky na Vyšehradě. Tento fakt již sám o sobě svědčí o tom, jak významný člověk ve své době Tomek byl. Ale podívejme se nyní na jeho politickou činnost. A domnívám se, že právě ona byla tou nejdůležitější složkou Tomkova života. V červnu onoho památného revolučního roku 1848 vyšlo první číslo deníku Pokrok redikovaného Tomkem, přičemž šlo o oficiální list Národního výboru. Václav Vladivoj Tomek byl však trvale konzervativně a pro Habsbursky orientován. Proto se klonil i jako český vlastenec k již zmiňovanému austroslavismu v rámci Habsburské říše. V tomtéž roce byl zvolen na rakouský ústavodány říjský sněm. V kandidátní listně se uváděl jako spisovatel. Patřil ke sněmovní pravici. Po porážce revoluce se od roku 1850 podílel na vydávání listu Vídeňský deník který prezentoval postoje konzervativních, tedy austroslavistických vlastenců. A jelikož byla tato politická platforma fakticky podporující současnou vládu, byť s pročeskými požadavky, vydržela ve veřejných funkcích i v období absolutismu, tedy v Bachově absolutismu, na rozdíl od aktivních liberálů, ke kterým patřil například Palacký, jeho zeď Rieger a další, kteří byli vyhozeni. O něco později však Tomek udělal něco, s čím vlastenci hrubě nesouhlasili. Asi se mu jednalo o peníze, kdož ví. Ale v roce 1854 byl z funkce jednatelé spolku České muzeum vyhozen pro radikalismus František Palacký, a jeho místo vzal právě Václav Vladivoj Tomek. Kdyby byl býval tuto funkci odmítl, možná by členové spolku ve funkci ponechali otce národa Františka Palackého, ale jeho přijetím funkce, tak Tomek odsoudil svého někdejšího chlebodárce a finančního podporovatele Palackého k Vyazovu. Byl však členem konzervativní strany a dostal to zřejmě Stanickým příkazem. Ale Možná je to jenom má spekulace, neboť se v žádných historických dokumentech o tomto příkazu strany nehovoří. Možná jsem se mýlil. Ono se však nikdy nezapisovalo všechno, co se dělo, a to platí do dneška. Historiko to Urban tuto politickou konzervativní stanu označuje za skupinu, která věřila, že i v podmínkách porážky revoluce lze rozvíjet národní své ráz. Zároveň však ostře odmítala demokratický radikalismus roku 1848. A Tomek šel ještě dále. Nestačilo mu, že zbavil místa Palackého. Na jedné straně Václav Vladivoj Tomek od počátku 50, 50. let spouštěl na univerzitě průlomové přednášky v češtině, ale zároveň inicioval sepsání velmi hánlivého posudku. Na dalšího profesora češtiny Ignáce Jana Hanuše, který pak byl na základě iniciace Tomka, a to opakované, vyhozen ze státních služeb a to doživotně. A to byla další kaňka v jeho životě. Ten hanopis na Hanuše nebyl jediný. Tomek jich napsal několik a ani se tím netajil. Ostatně uvedl to sám ve svých pamětech, že jeden z jeho hanlivých dopisů na Hanuše, byl s velkým zájmem přeložen i pro předního exponenta neoabsolutistického a protilitého, protilidového režimu Felixe Schwarzenberga, který Čechy doslova nenáviděl. A vlastně se tuplem. Čas spěchal dále. A v roce 1859 <kly> utrpěl Habsburský vládní režim ohromný otřes. Taky už jsem o tom hovořil. Prohrál totiž druhou italskou válku za nezávislost. A tento otře se znamenal, že se započal proces obnovy ústavního života. Ještě jednou připomínám, oktrojovanou ústavu, tedy normu, bez souhlasu parlamentu, pouze vůlí vlády a monarchy. Pro Tomka to nebyla dobrá zpráva. V roce 1860 Tomek otevřeně napsal, a nyní citují z jeho dochovaného dopisu, že Náš stát se nachází v nějaké nejistotě a hlouček náš slábne. Měl pravdu. Konzervativní skupina loajálních Bachovskému teroru byla totiž v rozkladu. Václav Radivoj Tomek však patřil k lidem, kteří se ve funkcích udrží za každého režimu. Svou pozici si udržel tudíž i v nastávajícím období. Měl kontakty a dobré kontakty na císařský dvůr a vlivné členy vlády a tak byl využíván co prostředník při jednání českých politiků s Vídní. <kly> a tak se setkal v prosinci 1860 s předním českým šlechticem Jindřichem Jaroslavem Klem Martinicem a 6. ledna 1861 ve svém bytě domluvil schůzku tohoto šlechtice s předákem českých liberálů Františkem Ladislavem Rígerem. Výsledkem byla dohoda o alianci české aristokracie a měšťanských národních elit, s cílem dosáhnout státoprávního uznání statutu zemí koruny České. Následně vyjednal Tomek další schůzky a výsledkem těchto politických schůzek bylo započetí pokusu o česko-rakouské vyrovnání. Byly to takzvané fundamentální články. Bylo to faktické pokračování takzvaných táborových hnutí, o kterých jsem již hovořil, které vznikly po roce 1867. Od přijetí principu dualistické monarchie Rakousko-Hersko. I v těchto fundamentalistických článcích se uvádělo, že Čechy by ovšem stále zůstávaly neméně samostatné, teda zůstávaly méně samostatné než Úhry. Tento projekt a snaha o zvýrazení české státnosti však nakonec stejně tento projekt selhal protože se proti němu postavili na odpor nejen němečtí, rakouští, ale i majarští politici. Václav Vladimír Tomek byl od roku 1861 až do roku 1870 poslancem Českého zemského sněmu, který jej následně zvolil poslancem Vídeňské říšské rady. Tam byl stoupencem konzervativní staročeské strany. Na poslanecký mandát však v červnu roku 1863 rezignoval, Protože nabývala na síle Mladočeská strana. Poté byl několikrát zvolen do zemského sněmu, ale krátce po svém zvolení, roku 1876 v březnu, definitivně rezignoval. Z politického života však neodešel úplně. Roku 1885 byl jmenován členem panské sněmovny a to samotným panovníkem, tedy Horní komory sněmu. Ne. 30. listopadu 1898 její císař povýšil do rytířského stravu s právem užívat erb a roku 1892 se stal čestným občanem v Radci Králové. Václav Ladivoj Tomek dlouhodobě působil v komisi pro soupis památek od samého počátku jejího vzniku v roce 1883 – a jako její člen spolu vytvářel první systém památkové péče v Čechách. Nejvýznamnější dílo Václava Vladivoje Tomka zůstává, a ji jsem o něm hovořil, dvanáctistránkový svazek dějepisu Prahy, dovedený až do roku 1609. Svým rozsahem, ale i přesahem do celonárodních dějin se řadí vedle palackého dějin národa, českého v Čechách a na Moravě, i když zdaleka nedosahuje palackého kvalit, jak myšlenkových, tak i koncepčních a literárních, k tomu nejlepšímu, co u nás vzniklo. Za to Tomku v dějepis vyniká pečlivou prací s prameny a popisem i kulturního, sociálního a hospodářského života Prahy. A nyní uvedu, proč je pro naši českou historii Václav Tomek tak důležitý. Málo se to ví. Díky jeho dějepisnému dílu, ale i zásluhou dílu základy starého místopisu pražského, ve kterém totiž doslova citoval přesné zápisy a poměrně dlouhé pasáže z historických dějin Prahy, které čerpal poctivou a namáhanou, namáhavou prací, a studiem městského archivu na staroměstské radnici. Celý tento velice vzácný archiv pak schořel při pravském postání 8. května 1945 a jediné prameny z něho jsou nyní pouze právě v díle Václava Vladivoje Tomka. A na úplný závěr povídání o tomto kontroverzním člověku uvedu, že se po celý život tvrdě stavěl proti reformě českého pravopisu, která se zaváděla roku 1848 a o kterém jsem již hovořil. Václav Vladivoj Tomek tak na jedné straně významně, co by historik, přispěl k poznání českých, především pak však pražských dějin, což nesmírně podpořilo vlastenecky smýšlející obyvatelstvo, ale na druhé straně českému národnímu obrození a hlavně české osobozenecké politice poměrně výrazně škodil. Mezi tehdejšími buditeli se zvedl odpor vůči němu především tím, že připravil o místo svého někdejšího mecenáše palackého a ještě více, když se veřejnost dozvěděla, že prakticky zničil život českému vlasteneckému profesorovi na Pražské univerzitě právě Janušovi. Tyto dvě skutečnosti mu velmi ublížily, ale to neznamená, abych o něm v tomto cyklu nehovořil. A nyní se spolu podíváme na zetě otce národa Františka Palackého, na Františka Ladislava Rígra. Ten se narodil 10. prosince 1818 v Semilech a zemřel 3. března 1903 ve věku 83 let v Praze na Novém městě. Byl českým osvícencem, buditelem a politikem byl spoluzakladatelem Národní strany, které se tehdy říkalo Staročeská. Během revolučního roku 1848 byl jedním z předáků povstání a jako aktivní poslanec získého sněmu ve Vídni se snažil, popravdě řečeno neúspěšně, prosazovat liberální principy plánované rakouské ústavy a federalizaci monarchie. Po porážce revolučního povstání se musel z politiky načas sáhnout ale v roce 1860 se vrátil jako hlavní spolupracovník svého tchána Františka Palackého, kterého později vystřídal na pozici předsedy staročeské strany. Byl, stejně jako Palacký v 60. a 70. letech, zastáncem politiky pasivní rezistence, spolu s dalšími českými politiky ve snaze docílit státoprávních ústupků od vídeňské vlády. Od roku 1879 po obratu v české politice k aktivní provládní politice byl opět poslancem vídeňské říšské rady a předsedou parlamentního českého klubu tamtéž. Později byl jmenován i do Panské jednoty. Od konce 80. let jeho vliv na českou politiku slábl společně s oslabením pozic staročeské strany v důsledku tzv. punktací. Názvem punktace bylo označení pro plán o 11 bodech z roku 1890, snažící se o česko-německé vyrovnání. Na punktacích se dohodla výdenská vláda, konzervativní i ústavo věrná šlechta, němečtí liberálové a samozřejmě staročeši. Ti tyto se označovaly za rozumný kompromis, zatímco Němci je slavili jako své vítězství a vytýčení hranic, kam až může a smí dojít další český vývoj. Tvrdili, že tím byly snahy o českou, když ne samostatnost, tak alespoň jakousi autonomii velice zabržděny. Na tato jednání nebyly pozváni mladočeši a proto punktace prohlásili za nepřijatelnou snahu o rozdělení českých zemí na dvojejazyčnou oblast a čistě německou oblast. Abychom tomu rozuměli, podle staročechů by byli na jedné straně společně Němci a Češi a na druhé straně by byli jenom Němci. Za sebe musím dodat, že mladočeši měli pravdu. A tady, také to tak sdílela česká vlastenecká společnost. Proto staročeši drtivě prohráli v zemských volbách v roce 1891, což prakticky zapříčinilo jejich postupný odchod z české politické scény. A podívejme se nyní na život Františka Ladislava Rígra. Pocházel z rodiny Mlináře a k motrem při mu byl Josef Michal Kramář, vikář a děkan z vysokého místa, eh, míta. Ríger vyrůstal na velké rodinné usedlosti s mlídem a pilou, která patřila jeho otci Václavu Rígerovi. Tam si již v mládí vážně poranil ruku, což ho poznamenalo na celý život. Mladý Ríger byl velmi nadaný, dobře se učil a tak mu rodiče umožnili studium. V Šumburku, což byla vyšší základní škola, bylo později zvykem říkat měšťanka, měl učitele Jana Karáska, který jej naučil hrát na kytaru, klavír a housle. V roce 1829 nastoupil na gymnázium v Jíčíně, ale po druhém ročníku jej otec chtěl ze školy stáhnout, aby se vyučil mlinářem a převzal po něm mlín a pilu a ostatní nemovitosti. Byl otec, ale kantory přemluven a tak chlapce na studiích ponechal. Ve třetím ročníku bydl u prefekta Kudrny, tehdy se tak říkalo ředitelům gymnázií, tedy prefekt který mu přidělil byt přímo v ústavní knihovně, což Rígra kladně ovlivnilo na celý život. V tomto ročníku, tedy ve třetím ročníku, už Rieger vyučoval, spíše by se dalo říci, doučoval své spolužáky, a to nejen podáváním výkladů, ale dokonce je i zkoušel v latině, tak dobře již tuto řeš ovládal. Po večerech hodně četl a při setkání s českými knihami se v něm probudil vlastenecký cit který jej ale táhl k Praze. V roce 1833 jej matka přivedla k Josefu Jungmanovi, který jej zapsal na studia do Klementína na nejprestižnější pražské akademické gymnázium, a nejen pražské. Toto akademické gymnázium bylo nejprestižnější v celých Čechách, všude však byla vyučovacím jazykem Němčina, ale byli zde dva profesoři, kteří vyučovali česky a byl to právě třídní profesor Rígra, Josef Jungmann a potom František Svoboda. Ti vyučovali v humanistických třídách. Již při svém studiu na této škole pomáhal František Ladislav Ríger Jungmanovi s vytvářením slovníku českého jazyka a později za pomoci Pavla Josefa Šafaříka začal publikovat v časopise Světozor. Jeho prvním dílem byl překlad dvou článků a ve stejné době mu v časopis Květy uveřejnil pár lirických básní. Jako zajímavost, při studiu na této prestižní škole mýval Riegel jedničky až na matematiku, která mu vůbec nešla. Později to, když se začal mnohem více zabývat poezí, literární činností, ale i studentskými spolky a politikou, Měl jedničky již jen ze dvou předmětů – řečtiny a náboženství. roku 1835 jej přivedli ho kamarád Vášlav Štulc do kroužku mladých vlastenců kolem Josefa Kajetána Tila a Karla Hinka Máchy, kteří se scházeli v Komárkově kavárně v Týnském dvoře na Starém městě. Na rozdíl od ostatních mladíků, kteří měli hluboko do kapsy, měl Rieger vždycky dost peněz od maminky, však také byla rodina velmi zámožná a tak často platil za nové kamarády útratu, čím si samozřejmě získal její vděčnost. Navíc mu peníze umožňovaly nakupovat české knihy a chodit často do divadel. Před Vánoci, přesně to bylo 21. prosince 1834, navštívil v divadle Tylovu Fidlovačku, v níž ho velmi zaujaly dvě písně a to, kde domov můj, a za dnu radosti. Ve svých pamětech ale později uvedl, že krom těchto dvou písní se mu představení moc nelíbilo. Rok 1836 se stal pro Františka Ladislava Rígra přelomovým. Za prvé se setkal osobně s Tylem, který se mu velice zamlouval, ale nejen s ním, setkal se i s Máchou, Sabinou, to tehdy ještě nebyl s Rácem, a Špiclem, Karlem Jaromírem Erbenem a mnoha dalšími osobnostmi českého obrození, mimo jiné i s Františkem Palackým a Františkem Dietrichem, který se později stal slavným pražským primátorem. Po dokončení akademického gymnázia musel Rieger dva roky pracovat v rodinném mlíně. Ale přitom tajně, aby to otec nevěděl, jenom maminka, která mu to také tajně financovala, studoval na Karlo Ferdinandově univerzitě práva po prvním roce studia práv překvapil otce vynikajícím vysvědčením a potvrzením školy, že byl nejlepším studentem prvního ročníku vůbec. To otce přesvědčilo, že mu povolil a také financoval jeho další studium. Potom se ocitl na rok na studiích ve Vídni, aby se taky dostal do světa, ale tam se mu příliš nelíbilo a tak se vrátil na univerzitu do Prahy, kterou dokončil roku 1841. Doktora práv ale získal až v roce 1847. Po dokončení vysoké školy pracoval jako úředník u trestního soudu, ale nebavilo ho to. Brzy se však stal publicistou. Došlo k tomu poté, co v roce 1842 byl zatčen policií a obviněn, že pomáhal polským emigrantům. To bylo v době polského povstání. Byla to pravda. Byl slovanofilem ale podezření se nepodařilo policii prokázat. Znamenalo to ale, že tím skončila jeho kariéra ve státních službách. Hmotným nedostatkem však Rieger netrpěl, jako jeden z mála buditelů. Žil z výnosu semilského mlýna, pily a dalších statků. V roce 1840 pomáhal organizovat první český ples a začal se stýkat s ostatními buditeli a vlastenci ve známost vešel především svými publikovanými vlasteneckými básněmi. Pracoval ve spolku Jednota pro povzbuzení průmyslu v Čechách, spoluzakládal společenský dluh Měšťanská beseda a byl velmi aktivní ve snahách pomoci při založení ryze Českého divadla. Historikoto Urban tyto jeho aktivity hodnotí jako praktické kroky které v předrevolučním Rakousku měli svůj politický a národnostní velký význam. Během revolučního roku se zapojil aktivně do politiky a stál v čele liberálů. Byl účastníkem jednání českých emisarů ve Vídni, kam přivezl návrh českých státoprávních a ústavních požadavků. Výsledkem byl tzv. druhý kabinetní list, též nazývaný Česká charta kterým panovník vycházel částečně vstříc právům zemím koruny české. Když 28. května jmenoval v Čechách místo držící tún vládní radu, usedl v ní mimo jiných i Palax, Palacký a Ríger. Podílel se i na přípravách slovanského sjezdu a vtiskl mu austroslavistickou orientaci, ale my již víme, jak tento sjezd dopadl. Ve volbách roku 1848 byl zvolen i na rakouský ústavodárný říjský sněm a ve volbách sám sebe označil jako doktora práv a spisovatele. Na sněmu formou naprosto skvělé interpelace prosadil, aby byl propuštěn z vazby další český významný politik té doby, František August Brauner. Zazadil se spolu s Palackým k pravici a zaujali vůči vládě v celku sícný postoj. Vždyť oba prosazovali austroslavismu. V září 1848 čeští poslanci, včetně Rígra, odmítli návrh na vyslovení nedůvěry vládě podaný česko liberálem Ludvíkem von Lénerem a v říjnu 1848 podpořil Ríger vojenskou intervenci proti bouřícím se uhrám. Byl velmi aktivní i nejzmiňovaném zmiňovaném kroměřížském sněmu a prosazoval federalizace monarchie. Počátkem roku 1849 Palacký na sněmu modifikoval svůj původní návrh a prosazoval federalizaci podle etnických, nikoli v historických hranic, včetně rozdělení Uherska, což Palacký vysvětloval sloučením etnicky českých oblastí Čech a Moravy a slovenských teritorií v severních úhrách. Sněmovní výbory jeho návrhy odmítly a Palacký na protest rezignoval. Pozici hlavního českého mluvčího tak prepřevzal právě Ríger. V březnu 1849 byl kroměřícký sněm vojensky obsazen a německo-rakouské konzervativní síly začaly s demontáží rakouského parlamentarismu. V podstatě nastala diktatura. Rieger se v této době přesunul názorově na levici, protože poznal, že v střícnosti k vládě Češi nic nezmohou. Čas mu dal za pravdu. Když v březnu 1849 byla již přijata, již zmiňovaná oktorovaná ústava, na protest proti ní se v Praze konaly tiché, za to však mnoha tisícové demonstrace a z balkónu svého pražského domu hovořil právě Rieger. Začal neoabsolutismus, my ho známe pod názvem Bachův absolutismus, a tiché pronásledování politiků za vymyšlené nebo vykonstruované prohřešky. Jednalo se v podstatě o zastrašování české opozice. František Ladislav Rieger se v této době stáhl z politického života a odcestoval do Paříže. Tam se v květnu 1849 zúčastnil zkusky s demokratickou Polskou a maďarskou emigrací, ale když i tyto lidi začala pronásledovat pařížská policie, odjel v roce 1850 raději do Londýna. Do Prahy se v tichosti vrátil v roce 1851 a pokoušel se o habilitaci na prské univerzitě, ale tu mu rakouské úřady nepovolili a navíc jej obvinili, právě ze zkusky s Liberály v Paříži, takže svůj bezpečný návrat musel Rieger projednat přímo se špičkami rakouské vládní moci, včetně samotného Alexandra Bacha. To byl minister vnitra. Jistou míru politické angažovanosti si udržel ve spolku jednota pro povzbuzení průmyslu v Čechách, do jehož výboru byl opět zvolen na přelomu let 1852 a 3. Poté, co se tato národohospodářská organizace zbavila policejního podezření z protistátních revolučních aktivit. Díky Riegerovi se pak činnost jednoty výrazně aktivizovala. Od roku 1859 pracoval Rieger na slovníku naučném, co by první české encyklopedii. Její první svazek vyšel v roce 1860 a jedenáctý poslední svazek pak vyšel až v roce 1874. Poté následovaly ještě další tři svazky doplňků. Na tomto ohromném díle pracoval i Karel Jaromír Erben. Hned po vydání prvního svazku, dílo muselo být víc v Němčině, se uvažovalo i o vydání v češtině, a to v Matici České, jenomže Bachovské úřady to zamítly. Když jsem to říkal, ale musím to zopakovat, právě kvůli osudům Františka Ladislava Rígra. V roce 1859 se rakouská monarchie otřásla v základech po prohrané druhé italské válce za nezávislost a poměry v Čechách se trochu uvolnily. Nicméně Bachův absolutismus neboli neoabsolutismus rakouský ještě rozníval. A Rígr a mnozí další byli neustále pod policejním dozorem. Bachův tvrdý režim nakonec spadl. Byla obnovena ústavní vláda a přestalo i sledování českých politik. Ještě před pádem absolutismus Bacha sepsal tajně Rieger memorandum s českými požadavky určenému k císaři. Pak se 18. června 1860 Rieger spolu s přítelem továrníkem Josefem Macháčkem dostavili dokonce na audienci k císaři. Rieger byl právník a memorandum napsal velmi chytře. Formálně šlo o žádost o povolení českého politického periodika. Ale fakticky se jednalo o politickou deklaraci jménem sedmimilionového, a jak to Riga napsal, teď cituji, lidu československého v zemích koruny české a na Slovensku. Neměla sice ještě ústavní a státoprávní akcent spíše argumentovala přirozeným etnickým právem české populace. Vláda byla pod tlakem, aby zabránila požadavku skryté memorandu, tedy na jakousi autonomii, a tak raději 10. července 1860 obdržel koncesi na vydávání ryze českých politických novin jakýsi Alois Krása, který noviny spustil pod názvem Čas. Ovšem krása nebyl pravým vlastencem. Čelil kritice, to podle adorování vídeňské moudré vlády v prvních číslech těchto novin a tvrdilo se tehdy, že je agentem vídeňské vlády a pravděpodobně tomu taky bylo. Zajímavé na tom bylo, že se na vydávání těchto novin podíleli i Češi, kteří se přitom prohlašovali za vlastence, ale osobně nenáviděli, jak Palackého, tak Rígra. Tudíž se klidně spojili s vládním výdeckým agentem. I tento fakt je příznačný pro Čechy. A konec konců to vidíme dodnes, když se různé skupiny, které se nazývají vlastenci, obouvají, co to jenom lze do jiných vlasteneckých skupin, netušíc, že těmito rozbroji jen pomáhají vládní koalici. Bylo tomu tak i František Kady Ríger se však nevzdal a domluvil se s právním koncipientem Juliem Gregrem, který 19. září 1860 o koncesi vydávat české noviny požádal také. I jeho žádost byla schválena. Malý čas před Gregrem zkusil Ríger požádat o koncesi znovu, ale na své jméno. Chtěl vydávat list se jménem Národ. Jelikož to však byl nepřítel režimu, jak mu to bylo odůvodněno, Riegerova žádost byla opět zamítnuta. Nezbylo mu nic jiného, než se spojit s Grégrem a 1. ledna 1861 vyšlo první číslo deníku Národní listy, který se stal pro následující půl století hlavním tiskovým orgánem české politické reprezentace. Rieger do tohoto úvodního čísla sám napsal úvodník. Únorová ústava v roce 1861 přinesla změnu. Oktrojovaná ústava byla zrušena a byla oficiálně zahájena éra parlamentarismu. Již v roce 1860 však Rieger formuloval program tehdy vznikající národní, rozumějí staročeské strany, a připravoval ji na její první politické klání ve volbách. <kly> My již z předešlého vyprávění víme, jak to vše postupně dopadalo, a protože se politická situace v osudech Františka Ladislava Rígra prolíná s politikou jeho tchána Františka Palackého, nemá smysl to všechno znovu opakovat. Raději se podívám na jeho osobní život. V roce 1853 se oženil s dcerou Františka Palackého Marií. Měli spolu tři děti. První dcera se jmenovala Maria Rígrová, provdaná Červinková. Ta žila v letech 1854 až 1895, byla spisovatelkou a libretistkou. Syn Bohuslav Rieger, ten žil v letech 1857 až 1907, byl významný právník a historik a potatil se a dcera Libuše, ta žila v letech 1860 až 1930, která se provdala za Albína Bráfa, pracovala v ženském hnutí, byla sběratelkou památek lidového umění a uchovatelkou rodinné tradice palackých. Před svou smrtí v roce 1930 ještě stihla uspořádat hmotné památky a interiéry bytu palackých do historické podoby a otevřít v něm památník. František Ladislav Rieger byl po celou dobu své politické a buditelské kariéry po roce 1861 orientován na spolupráci se státoprávní českou šlechtou. Sám dosáhl roku 1897 povýšení do šlechtického stavu císařem a působil jako velkostatkář, i když byl původně měšťanského stavu. Měl i poměrně velký majetek, ale ten se zdaleka nemohl rovnat největším českým šlechtickým latifundiím. I přes svou politickou činnost se svému velkostatku v obci Maleč nedaleko Chotěboře na úpatí Železných hor aktivně věnoval a lze říci, že velice prosperoval. Velkostatek a zámek k tomu patřící zakoupil Rieger v roce 1862 a zámek Maleč byl v roce 1994 jeho potomky restituován. Jak jsem mi říkal, až byl měšťanského původu osobně více tíhl k česky orientované šlechtě a k vysokým státním úředníkům, takže mezi prostým lidem nedosáhl ani zdaleka takové popularity, jako jeho tchán František Palacký, ale i jiné jiní buditelé a vlastenci, kteří byli více orientovaní na prostý lid. Jak se mi říkal, Rieger se dožil úctyhodného věku 80 oslav jeho osmdesátin v roce 1898 se zúčastnila celá široká škála českých veřejných činitelů, a to včetně jeho bývalých politických rivalů a odpůrců. Když pak 3. března 1903 zemřel, den po jeho smrti mu jeho národní listy věnovali obsáhlý několika stránkový materiál a v úvodníku o něm napsali, cituji, v okamžicích, jako je nynější, bezděčně ustupují stranou a do pozadí vzpomínky na potičky a zápasy různících se politických názorů. A byla to pravda. Pohřeb se konal v sobotu 7. března 1903. Církevní obřany vykonali kardinál Lev Skrbenský a probožt vyšehradské kapitoly Karlach. Pochován byl na vyšehradském zbitově. Ale Zatímco pohřbu jeho tchána, otce národa Františka Palackého, na jeho poslední cestě sledovali tu cestu desetitisíce lidí, pohřeb Františka Ladislava Ríga se konal v obřadní atmosféře, kde naprosto chyběl obyčejný lid. Ale i tak si zasloužil velkou měrou, se zasloužil velkou měrou na národním obrození a byl velmi významným činitelem české historie. A nyní se podíváme společně na další velkou osobnost našeho obrození, kterou, ale na rozdíl od Rígra, miloval především prostý lid český, moravský a sleský. Podíváme se společně na Josefa Kajetána Tila. Ten se narodil 4. února 1808 v Kutné hoře a zemřel 11. července 1856 v mladém věku pouhých 48 let v Plzni. Byl opět osobností mnoha profesí, byl v první řadě ryze českým dramatikem a režisérem, ale i hercem, překladatelem, divadelným kritikem a novinářem. Poměrně málo se ví, jak to ve skutečnosti bylo s jeho jménem. Jeho otec, který byl hudebníkem u 28. pěšího pluku, byl v úředních záznamech psán tež jako Tyll, jindy Tylelle a později Týl. Josef Kajetán byl v matice uveden jako, uveden jako Tyl se měkkým I a se dvěma L. V roce 1825 si nejprve změnil jméno na Týl, tedy s tvrdým I a dlouhým, a v roce 1838 na nám známe Tyl. Matka byla dcerou bohatého mináře Ignáce Králíka a otce Josefa Kajetána si vzala 15. listopadu 1807. Poté otec odešel v roce 1809 z vojska a živil se jako krejčař, jak se tehdy psalo. Mladý Josef Kajetán studoval od roku 1822 na nejprestižnější pražské, ale zeřící i české akademickém gymnáziu v Praze, ale roku 1827 odešel pokračovat do Hradce Králové, kde se seznámil s Václavem Klementem Klitsperou, o kterém jsem už tady mluvil. V roce 1828 začal studovat na Pražské univerzitě filozofii, ale studium nedokončil. Divadlo mladého Tyla přitahovalo víc než i studium a tak se stal, členem Hilmarovy kočovné společnosti, kde působil jako herec. Zde se také seznámil s Magdalenou Forchheimovou, herečkou a operetní zpěvačkou, se kterou se pak v roce 1839 oženil. Po dvou letech působení v této společnosti se vrátil do Prahy, kde přijal místo účetního ve vojenské kanceláři 28. pěšího pluku, ve kterém dříve působil jeho otec, kde pak pracoval až do roku 1842. Na divadlo však nezapomínal, ve volném čase se mu i nadále věnoval a navíc začal působit i jako novinář. Od roku 1833 to byl prakticky on, kdo vedl redakci časopisu Jindy a nyní, tento časopis se po roce 1834 změnil na jméno Květy české, ale ani on nevydržel dlouho a na návrh Františka Palackého časopis opět v roce 1835 přejmenovali pouze na Květy. Ty fungují dodnes. Tyl jej redigoval až do roku 1836, pak odešel. Ale mezi lety 1840 a 1845 vedl tento časopis i nadále. Současně ale vydával vlastní časopis, jmenoval se Vlastimil. Ten vycházel v letech 1840 až 1842 a poté znovu v letech 1846 až 1849 redigoval časopis Pražský posel. V roku 1849 se pokusil založit noviny určené pro Venkov a nazval je Sedlské noviny. Nezby je podle současné češtiny pojmenoval na Selské noviny ale tento jeho pokus nevyšel. Noviny se prostě na venkově nekupovaly. Na divadlo v žádném případě nezapomínal. V roce 1833 společně s Karlem Slavojem a Merlingem, Františkem Dietrichem, tedy tím slavným poslejším primátorem, a další skupinou literátů z okruhu květů, Mezi nimiž byl asi nám nejznámější Karalínek Mácha, založil kajetánské divadlo, které hrálo svá představení na malé straně v kajetánském domě lekárníka a nadšeného divadelníka Jara Dobromí, Dobromila Arbajtera. Bylo ovšem zaměřeno na vzdělanější vrstvy pražského obyvatelstva a během své čtyřleté existence uvedlo 25 představení, především českých dramatiků, Například se hrály hry Václava Klimenta Kritspery nebo Jana Nepomuka Štěpánka. A právě v den 21. prosince 1834 zde byla uvedena hra Fidlovačka, kde byla vůbec poprvé zpívána píseň Kde domov můj. Zastavme se chvíli u této hry i u písně, která se poté stala Českou národní hymnou, a podle odborníku patří naše česká hymna k nejkrásnějším na světě. Ovšem pro nás, Čechy, je píseň a posledze naše hymna Kdy domov můj to vůbec nejkrásnější písní na celém světě. Rufidlovačka, aneb žádný hněv a žádná rvačka, napsal právě Kajetán Tyl. Byl to on, kdo složil dvě sloky této písně. František Škroup složil k celé hře, tedy i k písni Kdy domov můj hudbu, ale právě kvůli hudbě musel trochu upravit text. Tato fraška obsahovala celkem 21 hudebních čísel od Františka Škroupa a to různých žánrů. Píseň Kde domov můj byla obsažena pod číslem 19. Ve čtvrtém jednání této frašky zpívá slepý houslista Mareš na šesovské pouti, tedy pědlovačce v Nuslích. Prvním představitelem slepého houslisty a tudíž prvním zpěvákem, který tuto píseň na veřejnosti zpíval, byl basista divadla Karel Strakatý. Písenci si i hned získala ohromný zájem. Lidem se moc líbila a prakticky zlidověla. V Anglii a v Německu píseň Gridomov můj velmi spopularizoval baritonista Jan Plíšek. Z této povedené tylové taškařice zlidovalo ale více písní, například Vane větří k polučinách nebo píseň starého ževce Kroutila, staří Pražané a další písně. Ale naprosto mezi nimi vynikla Kde můj. Píseň byla hned v březnu 1835 vydána také v časopise Věnec ze zpěvů vlasteneckých uvitý a obětovaný dívkám vlasteneckým s průvodem fortepiána. Tento časopis vycházel v letech 1835 až 1839 a spoluzil a redigoval jej František Škroub. Ovšem samotná hra schytila kritiku ze všech stran. Mimo jiné i od Karla Hinka Máchy nebo Karla Hanička Borovského. Inu, i velcí mužové se občas střelí do vlastního kolena, co? Později to i zjedověla po celých Čechách a podněcovala k vlastenství. Cenzura Josefu Kajetánu Tylovi zakázala zařadit píseň k v můj do báchorky lesní pana a nepřesta do Ameriky, Právě pro přílišné vlastenectví a také proto, aby se ještě více mezi lidem nešířila. A cenzura podobně jako dnes šla ještě dál. Pěvec Strakatý ji nesměl zpívat u příležitosti otevření divadla v chodimi, kde se právě kvůli této písni sešlo ohromné množství lidí a cenzoři šli tak daleko, že píseň Kde domov můj vyřezávali z pěveckých slovníků. Za doby Bachova absolutismus byla tato píseň zařazena do seznamu nebezpečných spisů a písní a ještě roku 1859 údajně pražský policejní ředitel Pojman vlastní rukou chytal studenty, který ji nahlas zpívali. Tak tato píseň Habsburské monarchii vadila. V roce 1860, a to už se říkal, Bachův absolutismus skončil a represe polevily a píseň měla veřejnosti přijata s ohromným jásotem a zpívala se všude a při každé příležitosti. Dnes bychom řekli, že se stala megaitem. Tak, zbytek povídání o české hymně a O tom, jak to bylo dál, si ale řekneme zase až příští neděli, to znamená za necelý týden a půjdeme ve svém povídání, půjdu tedy ve svém povídání o národních buditelích dál. Ode mě to je dnes všechno.